samozřejmě už jsem nešel do toho nového prostředí, tady ten sál je skutečně nádherný, takže jsem rád, budu vracet i třeba další rok po dalším derby. A samozřejmě ten pocit, že tím, že tady jsme, tak že je to zase po vítězním zápase v derby, což je vždycky úžasný pocit, protože vidět ty jásající fanoušky, který nás ženou dopředu a vlastně s nima se radovat, takže to jsou úžasné pocity. Tak je to hezký pocit, když ho nemusíme dávat Spartě a když de facto jsme dvakrát vyhráli a jednou remizovali, tak je to krásný pocit a doufáme, že to vydrží dlouho. Tak dostal jsem i té cti tady vůbec přijít a přebrat klíč od města a doufám, že tady nejsem poprvé a bude to každý rok se opakovat. Tady je to samozřejmě příjemný, to tady je hezký moc, už jsem tady jednou byl, takže se mi to tady líbí. Ale mě ten důvod, proč jsme tady, je samozřejmě nejdůležitější. Tak krásně, tak bylo to vyhrocený, bylo tam všechno, co k derby patří a my jsme si to užili, jak my, tak i fanoušci a jsme rádi, že jsme vyhráli. Tak víš, že derby je největší zápas v republice a jsem rád, že jsme ho zvládli a byl to moje první derby, takže jenom dobré vzpomínky. Já si myslím, že to je všechno dohromady, že to je samozřejmě klub, hráči, naši fanoušci skvělí, jo, a za to jim asi všem patří dík a já jsem rád, že jsem u toho. Tak krásný, tak já jsem tady poprvé a doufám, že ne naposled, tak doufáme, že ne, že porazíme zase Spartu u nich a že sem, zase sem přijdu. Tak já si myslím, že to s příchodem nového majitele ekonomicky se Slavia obrovsky zvedla, zkvalitnili jsme ten kádr, takže i z toho pohledu to mužstvo je silnější a kvalitnější. Jsem samozřejmě rád, že v tomhle tom zápase, v tom derby, když dáte gól, tak je to úžasný, hlavně pro ty fanoušky, kteří prostě se rozdělují na Slavii a Spartu, takže to je skvělý. No tak bylo to příjemné, že nás trošku nechala zapomenout na tu prohru a že jsme si vzpomněli na ty pocity po derby. Jo, paní primátorka je příjemná, takže pozbyla nás, je super. Překvapila mě, kolik toho ví o fotbale, takže docela má velký přehled. Sice naší ligu moc říkala nenavštěvuje, ale celkově jako ten pohled na fotbal jako tam toho ví hodně.